Věděli jsme, že ten kádr budeme mít širší. Máme tam hodně mladých hráčů pod smlouvou. Takže jsme nabídli Ústí, jestli by s náma chtělo spolupracovat. To naši nabídku přijalo. Určitě nechceme, aby to bylo výhodné jenom pro Kladno, ale i pro Ústí. Já si myslím, že to je skvělá šance pro hráče, kteří jsou tady ve Slovanu, že dobře vědí, že pokud budou odvádět výborný výkony, že mají šanci se do té extraligy minimálně podívat a zahrát si některé zápasy. Na druhou stranu i pro některé hráče to může být výstřel z našeho týmu, že když nebudou odvádět ty nejlepší výkony nebo ty výkony, o které my od nich očekáváme, tak se může stát, že budou hrát do Slovanu. To neříkáme. Já jsem slyšel ten smích. A další úroveň je to, že pokud někdo bude zraněný, tak se může klidně ve Slovanu rozehrát a já můžu být první taková zkouška, protože momentálně jsem zraněný, takže než nastoupím do extraligy, tak se může stát, že tady jeden nebo dva zápasy před extraligou odehraje. Jak vnímáte teda sílu Kladna před startem extraligy? A těžko odhadnout. Samozřejmě ty přípravné zápasy, které jsme odehráli, nebyly takový, jaký já jsem si představoval. Na jednu stranu ty výsledky nebyly dobrý. Ale když se zpětně dívám na ty obdržené góly nebo na ty zápasy, nemyslím si, že ten výsledek přesně ukazuje ten poměr té hry na ledě. Jo, bylo vidět, že jsme neskušený z toho, že hrajeme někdy dost naivně a bohužel v té vyšší soutěži ty hráči jsou kvalitnější a dokážou trestat každou vaši chybu. Jo. Takže tam si myslím, že nám vezme trošičku času, než se přizpůsobíme tomu stylu a tomu tempu. Ale abych si stahoval kaloty ještě než sezóna začne, takový jsem nikdy nebyl a ani nechci, aby to bylo mužstvo. Bariho, doufám, že se domluvíme, než začne sezóna se Sašou. Agent Saši nás požádal, jestli můžeme trénovat na Kladně, protože to má asi nejblíž jako z Prahy k nám na Kladno, my jsme neměli s tím problém. Pro nás to je zajímavá zkušenost. Jo. A je to vynikající golman, tak když už nic, tak určitě kdokoliv se může od ní učit. A uvidíme, co se bude vyvíjet dál, jestli záleží jenom na něm. Určitě čeká na zahraniční angažmá, uvidíme, když mu nevyjde. Jako všechno je reálný, všechno je možné a my budeme jedině rádi, kdybychom se domluvili. K týmu se včera připojil Kuba Valský, který mezi sezónama podepsal v Liberci. Tak jak vůbec vznikla tato spolupráce a jaká je přesně domluva s Libercem? Tak přesná domluva je tak, že oficiálně je to hostování do ledna. A musím říct, že se nám to docela hodilo, tím, že jsem se ještě do toho zradil, takže i na mě to je menší tlak na to se co nejrychlejš vrátit, nebo vrátit se v pořádku. Jo, takže, ale my jsme věděli, jakýho hráče dostáváme, chtěli jsme ho. A Kuba už nakladně hrál, zná to tam, zná některý hráči, trenéry. Takže jenom doufáme, že bude pokračovat v těch výkonech, který odváděl v extralize nebo i v KHL.